to vyšlo. Úštěk. Jako místo je hezký, jo. Vypadá to tu pěkně. Organizátoři na poštvrtý parkovat váží? Ale síla nějak není. Jako tloušku. Ale 23. Jo. O kolik to bude posunutý? Nebo? Tady bude speech a potom... Maximálně 15 minut. Jasně. Chlapi přitáhli zábrany, aby tady byly zábrany prostě a bylo to trošku jako malinko hezčí ten start. Jasně. Tak nám potom řekneme nějakých pár jenom technických detailů a odpískáme to a jde. Super, paráda. Závod okolo Úštěku. Hlavně neskončit jako poslední. A nesmotat se, klasika. Já to vidím. Ty krávo, popoli, jo. To je gravel vložka. Dobrý, žiju. Tak co? Nepřepálil jsem. Dobrý. Safranka a vrtulník, tyvo. Já vím, už jsme... Nás stopovali a museli jsme popolit, tyvo. Jo, on by to zvěřil. Rady říkal, no, že to museli sázit. Ano. Já jenom natáčím videa na YouTube, tak jsem vám chtěl jenom poděkovat za tenhle ten perfektní závod. Líbilo se vám to? Bylo to hezký, bylo to náročný, docela kopce, ale jako na to, že to byl první ročník, tak to bylo udělaný moc hezký. Fakt? Tak to nás těší. Tak doufám, že budou druhý, třetí, 20. 80. ročník. Snad jo, no.